Na zdárek lidi, já vás vítám u dalšího videa, ne na serveru, ale na mapě Mainuj, on to není server, že my to vlastně hrajeme jako single, ale vítejte ještě jednou u Mainuj, uh, já vám s tím Mainuj nedám teď pokoj, protože to je přesně to, co vy chcete a to, co vlastně chci i já samozřejmě a mě hrozně... Ne dojalo, ale mě hrozně potěšilo, jak jste byli dojatý v tom minulém dílu, jak jste prostě se mnou vzpomínali to bylo pěkný, to bylo pěkný a pojďme se teda vrhnout, pojďme už jako úplně nemluvit o tom, jaký to bylo dřív, dobrý, ale pojďme prostě tu horskou dráhu už konečně dodělat, protože to je asi všechno to, co všichni jako chceme, nebo je to to, co, to, co většina z nás chce. Uh, já v dnešním díle, no je tady hodně co dělat, je tady hodně oprav, máme tady spoustu věcí, já jenom možná bych to dal na peaceful a když už jsme teda u toho, tak si tady takhle vezmeme jednoho villagera, možná si jo. Donkey, Don de la Mancha, ne, já bych chtěl fakt jedno toho villagera, já myslím, že to je hnědý, hnědý vajíčko a já to nemůžu najít. Dobrý, tak teď tady budeme hledat hodinu, ne, nebudeme ho hledat hodinu, dáme ho sem, yes, jo, ten je dobrý, ten je dobrý, to je pokladník, to je pokladník, pokladna zavřená, Uh, to mi připomíná, že dá se tam jít. Počkej. Jasně, tady, že se dá jít. A možná rovnou. Aha, počkej, tak já to tady takhle. Já bych to tady takhle totiž uzavřel. Tak jako je tady on, ten chlapík, tak stejnou tu pokladnu uděláme i na té druhé straně. Uh, on se s náma nebaví. Hej, dobrý den. Dobrý den, my byste chtěli jízdenku. A uh, no, tak nic. A víš co, já udělám rovnou to, že si vezmu tu břízu celou a takhle to tady prostě, aha, nezastavím. Já to zastavím takhle. OK, a pak to zastavím. A já to zastavím rovnou celý takhle. <laughs> Dobrý, no, tak jo. Tak, čekej, šup, šup, tak, jedna věc. Jo, pokladna je uzavřena, tady je to jasný, tady pokladna je otevřená. A víš, co ještě můžeme rovnou ten glasspin? Já ho dám takhle sem, pokladna pokladna zavřená. Dobrý. A tenhle, ten fryer, ten se s náma nebaví. A cože to bylo? To bylo blokovkou, že jo, jestli se nepletu. Je možné, že se pletu, samozřejmě, protože už jsem to možná od minulého dílu zapomněl. A já tady ten blokovkou ani nemůžu najít. O, já asi hledám úplně na špatném místě. Hmm. Těžko říct, počkej, počkej. Co, fakt to budeme zdržovat tím, že budu hledat bloky? <laughs> to se mi moc, to se mi opravdu moc nechtělo. Počkej, ale to se dá... Blok, tady je. Jasný. Počkej, já bych možná mohl... Vezmeme si toho víc, protože... Ej, sorry, takže to vyzkoušíme. Jo, funguje to, je to vončo, to je přesně vončo. Uh, počkej, tohle to vyhodíme, tohle, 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 můžeme vyhodit mm -hmm. tak Je ono ten. To... <laughs> jsem myslel, že to půjde uh, víc naduplikovat, ale nevadí, co tady děláš slepko uh, a, výborně, ono to jde takhle hele, dáme si tam plnou zásobu, plný zásobník minecartu tak, plný zásobník minecartu Block of Coal, to funguje, pecka. Tak tohle je zázemí, do kterého stejně do kterého stejně nikdo nepůjde. Bylo by dobrý ještě, kdyby to jako symbolicky otevřelo uh, tu branku. Počkej, já tady zničím ten minecart. Teď se mi to tady neto. A nebylo to náhodou takhle myšlený, jako dřív? Ne, asi to tak nebylo myšlený, možná to na mě bylo moc složitý. <laughs> uh, moc složitý, tohle tady nechám, to víc upravovat nebudeme, možná co upravíme hned, tak to je samozřejmě time, takže si dáme den. A to všechno my můžeme, protože jsme v kreativu, jak jsem říkal minulé, my nebudeme úplně tykon uh, minuj řešit, takže bychom si teďkon tady získávali suroviny a těžili a prostě takovou ztrátu času, ale my to prostě si to takhle zjednodušíme. Tak fajn, takže tam jsme nastoupili víceméně. A je samozřejmě, je, sam, je úplně jasný, že není jakoby v našich silách a není to ani dnešním cílem, aby jsme to tady dneska upravili úplně celý. A teďko jenom mě jako zajímá tady ta hora, tenhle ten kopec, to je jako všechno pěkný. Má to nějaký hlubší smysl? Jo, já jsem do toho schoval tu vlnu. Ne, já jsem do toho schoval, já jsem do toho schoval tu vlnu. Tady z té strany. Jo. Jako aby to nešlo vidět, jo? Jako aby to... Pře. Dobře, jsem byl až takhle daleko. Tuhle tu buňku, co jsem tady postavil tenkrát. Tohle to měl být totiž typ nejmenšího domu v Minecraftu, který můžete postavit. A jak vidíte, tak v něm bylo všechno. Uh, truhla, jídlo, postel, enchanting, všechno, tak, to takhle tady pěkně zlikvidujem Protože to potřebovat už nebudeme Tak, fajn uh, Koukám, koukám, koukám uh, Byť to není úplně součást, jakoby Horský dráhy, tak ale mě by se líbilo mít to tady dodělaný, tak jak to bylo, asi jako záměrem A záměr byl navést to sem Jo, to si myslím, že... Ano, to byl, na... to byl záměr, takže to tady samozřejmě uděláme. I když říkám, není to součást horské dráhy, ale je to součást velebení tady toho místního toho prostředí, takže to se, všechno to, co s tím souvisí, to se samozřejmě hodí. Jinak já se zeptám, přátelé, jak se máte, já doufám, že se máte dobře, protože já jsem mám úplně nádherně, já mám se výborně, dneska je, co je dneska za den? Tyve. Je sobota, je sobota, je sobota 11 hodin, uh, já mám po včerejším, Uh, tak já nepůjdu tak daleko. já to nemám takhle. Jo. Uh, včera probíhal tuningový sraz GTA 5. Máte možnost samozřejmě ho vidět u mě na kanále. Pokud jste tak ještě, pokud jste to ještě neviděli, výborně. Budeme asi hodněkrát čistit i počasí. <laughs> Vendr, clear. Tak. <hým> A to všechno můžeme, Ups, padá mi tady. Moje obložení. <laughs> a to všechno můžeme, protože jsme v kratu. A to už jsme dneska říkali. Pokud jste neviděli ještě, tak záznam Stunningového srazu GTA 5 u mě na kanále. Tam jsme byli včera. Je pravda, jak jsem říkal, že to GTAčko moc jakoby nehraju, protože na to není čas. A... Le, jsou tam zapo je tam zapotřebí dost peněz já potřebuju, ty peníze potřebuju. <laughs> ne já to musím nějak vymyslet, já si prostě budu jezdit ty závody pořád a budu vydělávat peníze, uh, abych si mohl pořídit pořádný auto, abych nedělal ostru na příštím turingovém sraze, tak fajn, jinak se tam včera proflákalo, že jsem to, Nikdo se mě tam ptal, jestli jsem to já jako ten pravý roupík, jak se proflákalo, jako že to jsem já, a někdo říká, to je, netočí, to je ten, co točí Minecraft. <laughs> jo, to jsem já. Ale víte co, já se za to vůbec nestydím. Točím Minecraft a vůbec se za to nestydím. Točím kostičky. Jinak, ale uh, takhle ještě, to je sice pravda. Minecraft sice točíme. Točím. Já to udělám takhle, aby to nebylo jako úplně lineární, protože mě se to pak nelíbí, když je to moc jako sou... No, mně se jako líbí věci souměrný, ale některé věci úplně souměrný být nemusí. Tak, to tady ještě zarovnáme. K tomu, co se bude ještě točit, pozor, já mám pro vás překvápku. Příští týden vlastně v sobotu, Uh, jedu se svými kolegy z práce, jedeme na, na lezeckou stěnu sem do ústí, takže jsem si říkal, že bych vám z toho chtěl udělat vlog, uh, že, bych, že byste mě zase viděli a viděli byste mě v akci pozor na stěně. Uh, No dobře, upřímně nemůžeme říct, že bych byl nějaký Spider-Man, teda Spider-Man, spider to úplně nejsem, ale no nic, prostě chtěl jsem si vyzkoušet stěnu, to jsem měl takovým ročním, jakoby v ročním plánu, v ročním cíli, <laughs> to byl plán na letošní rok, byla, uh, byla lezecká stěna a strašně se na to těším, uh, vůbec ne, nedokážu říct takhle dopředu, jaký cesty vytáhnu, já si myslím, že asi žádný cesty, že si nechám pomoct navijákem a... A budu rád, když mě to. Uh, ono mě to vlastně tát nebude, říkal Milan. No, tak dobrý, tak se budu poku pokoušet se vytáhnout se sám. <laughs> Samozřejmě, ale jenom tak, abyste věděli, že. Mm, no, takhle. Otesánek jako série, Otesánek ta utichla a ono to má svůj důvod. Já. Hm, teď, teď jako, teď od, od Vánoc vlastně nějak nemám, nějak vám nemám jako chuť, nemám náladu nechci říkat opět čas, čas by třeba, nemůžu se vymluvat na čas, čas by třeba byl, ale nemám opravdu moc náladu jakoby na cvičení, je to takový začarovaný kruh teďko. Ehm, takže e, jo, tak by to být mohlo, byť to vypadá hodně surově, ehm, počkej, já to takhle asi ještě protáhnu, jop. a co bych ale mohl, co bychom tam mohli dát, tak to jsou samozřejmě slaby dřevěný, nebudeme tam dávat úplně, Uh, úplně schody to ne, ale. No jo, ale to bych to musel celý posunout, toto to se mi nechce. Nic to bude taková, to už je taková přírodní cesta. A když je to tak přírodní, tak tady jako hezký, ale tady to končí. Tady měl tenkrát joker. Jestli věděli jste vůbec o tom? Tady byla farma. Tady je farma. Tady stále je farma joker farma, která by měla fungovat. Ano, stále funguje. Počkej, a to funguje jenom... Aha, to funguje jenom tady na ten zadek. On no, každý ten má svoji páčku. Joker, Joker, Joker. <laughs> Jinak, kromě toho, že teda příští týden v sobotu si jdu zalíst. Dobře, sem to nepatří, sem to taky nepatří. Joker, kam to patří? to vypadá, že to patří sem. Aha, sem to patří. Tyfakám. Jo, tady. Eee, mám pro vás přichystaný takový malý překvápko. V souvislosti s mainů, ale víc rozhodně dneska prozrazovat nebudeme. A jenom doufám, že se to, že se to, že se nám to, že se mi to, <laughs> že se mi to prostě všechno povede tak, jak to plánuju. A pokud ano, tak to bude epický a bude to fakt dobrý. Ale já to můžu hlázat do nekočena, ne, ne, super. Uh, ale nechte se překvapit, víc fakt jako prozradit jako nemůžu. Ale bude to dobrý. <laughs> jo, super. Super, možná by bylo dobrý to střihnout a rozmyslet si vlastně, co chci říkat, ale já teďko, víte, co hledám, já hledám, prosím, pěkně, bone meal, ten bude tady, Šu, jasný, protože, přesně to chci udělat, aby to tady nebylo takhle prázdné, tak e, vysadíme pár stromů, uděláme takhle šup, uděláme takhle strom, ano, a ještě jeden, tak, ukáž, Dobře, to nevypadá tak jako špatně, no to nevypadá vůbec špatně, sem dáme strom, ukáž, ty jsi šmalej, ale ano, dobře, čkej, co tady, proč tady není tráva, proč tady není tráva, teďko momentálně, protože sem dáme strom, to dává docela smysl, um, tady ale ta kaskáda je taková jako, uh, jsem spadnul jako z lávky, jsem spadnul, uh, uh, to je prostě divný, že jo, to bych chtělo to tady něčím jako nenápadně ukončit, třeba jako slab z hlíny, anebo, anebo vidím, že bychom to mohli ukončit, nakombinovat tady tím, uh, tak asi jo no, do toho se mi teda vůbec nechce a ještě navíc pod tím jsou, jak to tady je vůbec dělaný, jo pod tím jsou ještě, tam je list, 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 fajn. A ten jako, ty listy jsou po celém tom, ty jsou po celém, ano. Jaj, tak určitě, jako líp jsme si to tady vymyslet nemohli. Kdo vlastně vymýšlel tu cestu? Já myslím, že to byla Jokerova. To na tohleto. Určitě. Čekej. No ne, já jsem chtěl ale dneska se pustit do zkrášlování naší horské dráhy. A už tady pěknou, pěkný kus času. <laughs> ne, ale tohle to je, já si myslím, že my vlastně nemáme teď kam spěchat. Je to úplně zbytečný někam spěchat, protože my na tyhle, na tuhle věc zrovna, uh, na to, na to mainui, my máme tolik času, kolik budeme potřebovat. Nás vůbec nic netlačí, ale, ale fakt, to je dobrý, já to můžu dělat, jak dlouho budu chtít. <laughs> Ne, že bych si to uvědomil teď, ale tak jako když to říkám, tak to zní docela dobře. Tak fajn, já se nám takhle to listí. Možná si dáme opět den. To bych viděl jako docela přijatelný. E, přijatelný, počkej, jak to tady je? Jo, to ono to. Na jedné straně to je fakt divný. <laughs> Na jedné straně je to takhle. E, s tím, že jo, takhle by to býti asi mohlo. Ale já bych se s tím moc jako ne necrcal. Možná to uděláme takhle. Šup, šup, tady to stejně bude končit. A stejně tak to uděláme ještě teda na druhé straně. Otázkou je, jak to tady uděláme. Jestli to jako navedeme, že bych to udělal takhle. A tak asi jako jo, no je to v podstatě fakt jako jedno. A my to tady takhle zavřeme, tu cestu. Asi jo šup. Hej, to bude dobrý. No, tak tímhle tím blokem asi to úplně nevymazlíme. Ty jo, my po, prostě po té dlouhé době budeme mít dokonce i tady takovouhle cestu, ty kterou jsme tenkrát rozdělali. Chápete to? To jsou prostě možnosti. To je pecka. To je pecka. To teprve, až se pustíme do té horské dráhy. Co tady s tím? Nic, to takhle necháme. Uh, jo, já jsem tam ale to listí dal špatně, to má být ještě mezi kroky, tak, na toto to, to dřevo, fajn, ukáž a ještě tady, ne, tady to vypadá, že to je a být to nemá, hmm, se můžeme dát to, tak jo, dobrý, dobrý, co jsem dneska měl teda původně v plánu, nebylo úplně dodělávání cesty, ale když tady takhle jakoby jdu a vidím to, co není dodělaný, tak mě vždycky asi napadne, jakoby to dodělat. Ale původně jsem chtěl uh, navíst tu horskou dráhu, to zakončení. A ta se tam, podí... tam se určitě ještě podíváme, protože máme samozřejmě čas. Uh, no, víceméně. Víceméně, více, méně. <laughs> více méně. Vypadá to tak jako zvláštně. Ale jo, proč ne? Proč ne? To je dobrý. Uh, fakt tam dáme už jenom... ono to stojí na fencích. Uh, Tohle to osvětlení, no, jsem myslel a ještě než tam dáme osvětlení tak mi se tady takhle hrozně líbily jsem tam prostě ten kobblestone uh, jsem tam kobblestone v té zemi, tak ho tam takhle jako jsem tam nenápadně random prostě prdneme a uh, hop jo, ale teď jsou vlastně úplně jiný možnosti počkej, teď mi tam můžeme dát šoupnout, no to je prostě ono, ty fakt jsme se jakoby tím v tom Minecraftu, nebo fakt se ten Minecraft za tu dobu posunul někam jakoby trošku dál, no. Člověk má víc možností, víc bloků samozřejmě, a tím jedním je třeba podzol, který mě teďko napad. A tím bychom to mohli, myslím si, taky tady trošku úspěšně vyladit, pčkej, tak schválně já budu asi spíš to hledat fakt tady přes tady tu kolonku protože se obávám, podzol, že bych to asi ani nenašel, kdybych to hledal normálně rolování mezi kostičkama uh, ukáž, ukáš, ukáš, ukáš. Mm, šup jo, to je vončo, to je vončo pčkej sem a uh, semka semky bude to tak nějak jako trošku vidět aspoň. Bude to vidět, bude to vidět, bude to dobrý, to bude epický. Uh, ano, já fakt nevím, ale prší tady hrozně moc, ty. Nejradši bych to zakázal úplně ten déšť jako tady. Mm, tady, tady by šlo udělat takovýhle jenom nějaký jakože křáčí takhle jako do vody. No, to je takový divný, ale dobře <laughs> uh, Ok, nepravidelný Čím víc nepravidelný, tím lepší Jo, ale to je dobrý Dobrý, vypadá to Vypadá to nadějně, jsem se tady takový zasek Vypadá to hodně nadějně Šup Šup A ještě takhle dáme jeden pod sem No Fajné, fajné, takže cestu, hej to je dobrý, to je fakt dobrý, to se mi líbí, to se mi líbí, uh, dobrý, zkusíme ukočírovat zase svoje um, své touhy, uh, další věc, která nás čeká ještě, let, nebo která mě čeká letos, nebo ve více lidech, tak je, že půjdeme opět do lesa a Jestli, nebo určitě půjdeme do lesa, určitě půjdeme do lesa a zase půjdeme nocovat, takže vás čeká pak nějaký video zase i z lesa. Nějaký to stanování, no stanování, to úplně nebylo stanování, ono to bylo bez stanu, že jo, takže to bylo, to byl, jak se tomu říká, uh, širákování, <laughs> širákování, čekej, tady by se mi líbilo, kdyby mohlo být nějaké takové jako listí, no, takhle. A... Jo, takhle bych ho klidně, klidně bych to takhle nechal. Jo, super, super. Myslím si, že je takhle dobrý. Tyle, tady to je fakt úplně vyladěný, sleduj. Tohle to teda stavěl Joker, jo. Tohle to je jeho práce, to je Jokerovina. A je to takový moc pravidelný, ale možná co? No právě proto, jo, Přesně, teď jsem, teď, teď, teď jsem to úplně změnil, <laughs> to úplně změnilo svůj facelift, <laughs> hej, ne, dobrý, uh, jo, dobrý, proč se mi zdá, že tady ten strom nemá listy tady na té straně, proč, tak, a už je tam má, dobrý, vyřešeno, problém solved, um, dobrý, takže, abych to nezakecal, tady nahoře totiž, jak jste měli, jak jsme měli možnost vidět v minulé? Tak, tady nahoře končilo... Hmm, proč je tady ten sníh? Ach jo. Tady končila, tady končila ta, ta dráha. Počkej, budem potřebovat flint and steel. Flint. Abychom tady úspěšně zapálili tenhle ten nedrek. Jinak tohle to je město, město mrtvejch. Tyjo, kdysi jsem dával. A víte co, já to dám, já to dám, já to dám do, dozadu jako odkaz, nakonec tohle videa dám odkaz na to video, zapálíme ty nedreky tady, a to byl trailer na město mrtvých, jo, vím, že jsem si ten krásný nějak hrál, a nevím, už jako si moc nepamatuju, jak to dopadlo, a proč já tady mám ten nedrek a není zapálený? To je docela otázka, tak já ho zapálím a uvidíme, co se stane. Úplně ho asi koukám, ale nebudu zapalovat všude, protože tady je v blízkosti docela... Eee... jo. Hej, to je fakt dobrý. Tě se to... Docela se mi to líbí, no. Tak jo, ale to je přesně ono, to je to, co jsem nechtěl, že jo. Tady je prkno. Ne. Proč to hoří? Proč hoří štěrk? Hoří kočka, hoří pes. Hoří hrbovická hospoda. <laughs> Dobrý, takže tudy se potom vyjede teda dolů, no a my budeme mít za úkol hochu to vyvést odsad nějak. A to bude docela jako prekérka, protože absolutně nemám šajna, kudy, kudy já vlastně to chci výst. Což znamená, ale tady je to, počkej, tam se dá jet až jako takhle do zatáčky, jo, jsem to vymyslel. Tu už jsem se dostal tak daleko. No jo, já jsem se fakt dostal tak daleko. Dobrý, akorát nevím, jestli teď něco vidíte, tak možná si tady dáme takhle torč. Dáme si torčku. A ještě jedna věc, vlastně, co mě teď napadlo. Koukal jsem, koukal jsem a stáhnul jsem nějaký modpack. Eee, nějaký modpack ohledně toho Galacticraftu, takže to je další věc, kterou bych chtěl vyzkoušet. No, myslím si, že plánů je teď poměrně dost fajn, akorát nevím, jak tohle to teda dopadne, jako. E, budeme projíždět, nějakým způsobem budeme chtít projet prostě um, tu přehradu, no. Ale kudy my vyjedeme, ty? Počkej, já se tady podívám. My to budeme muset naplánovat z té druhé strany, tak šoup. Panáčku, je jeď, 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 jeď. Tady se totiž, tam je dole, tam jsou nějaké jakoby místa. Ale já bych se měl spíš podívat takhle, ku, kde budeme chtít vjet, jo. Kde my budeme chtít vjet, aby jsme to asi nebourali úplně, že jo, možná. Aby jsme prostě nenarušovali, nenarušili. Já si myslím, to je další věc, no. To musíme, to nebude úplně jednoduchý, protože tam je začátek a tam by někde měl být i konec, si myslím, jako by ty jízdy, ty horské dráhy. Ještě jednou pojďme se podívat na to, jak to tady vypadá. Tady máme frajera, který nám prostě koupí. Jo, ono to nemůže být ve stejném místě, teda. Aha, už tomu rozumím. Tady nám, který nám prodá, který nám prodá, ne, který nám koupí, který nám prodá lístek. A my jsme to chtěli. Ty někde ukončit, ale kde? Někde, někde na, na blízkém místě. Teď jsem si tak jako tady všim, že tam nahoře byly nějaký bedny, nebo co to tam bylo? Tamhle, hele. Ne, to jsou lampy, aha. <coughs> Někde jako na tom místě blízko, blízko něho, ty ale kde? Kde? To je otázka. A neměl bych třeba skončit tady, takže bych jako dojel takhle sem. Ale to vůbec není špatný, ale to vůbec není špatný. Tady v tom baráku, který stejně nemá moc, že bychom skončili tady. To je docela dobrý nápad, to je dobrý nápad, to je dobrý nápad. A co to znamená pro nás? Že budeme chtít ob, obkroužit, budeme chtít nějak obkroužit tady ten balón, zase to by bylo, to by bylo viditelný, ale zase třeba využít tady tu, tuhle tu lávku, a napoušť, ty, že bychom udělali, a, a už to zase začíná, už to zase začíná, já prostě jakmile hmm, se mi rozsvítí v hlavě, tak začnu mít nějaký další nápady, Ty, a poušti, co jsme udělali, napoušť, no poušti se to dělat hafec přece, pane bože, jenže to bude jízda potom ne na 3 na minuty, na 4, na 5, ale to bude jízda na 10 minut, ale to by šlo a tady si to, úplně si to tady říká o to, sleduj. Tady si to úplně říká, sem položit takhle raily. Podívej, ochu. Ano. Protože tady se dá krásně věc z této hory. Boom. Tudyma. No a to je přesně ono. No a to je přesně ono. Takže... <hým> takže teď už to tady jenom někde napojit. To znamená, že já vlastně vůbec nebudu hyzdit kolejema tady ten, ten povrch. Protože to by byla strašná škoda, já to povedu, já udělám prostě tunel, šup, dneska jedeme bez střihů a jedeme, koukám už zase pekelně dlouhý video, takhle prostě najedeme tunel a doufám, že se trefím, že nevědu někde, kde nechci, no to je jedno, když tak to, a zatím otorčkujeme, zatím to, a jo, já vlastně hraju, to je ten kreativ, to je prostě pecka, když můžu takhle, bum, a jako vůbec se nemusím stresovat s nějakým krumpáčem. Uh, vůbec nevím teda, kde vyjedeme, ale řekněme, že jedem dobře. Někde tady. Uh, jo, to, je, to jsou ty vzduchové kapsy, které jsou, ano, tady, tady je normálně ta šup, tady jsme ve vevnitř. Zase prší. Uh, já měl pocit, že jsem dával den. Jo, dobrý, dobrý. Tak jo, to bude dobrý, to bude dobrý, tam musíme jenom si trošku dolů, vyjedeme tady, Vyjedeme tady na tom místě. Nevím teda úplně jako, jak mi to tady pojede s tím minecartem, jak pojedeme rychle, ale to nevadí. Šup. No. A jsem taky úplně jako nechtěl, aby bylo vidět, byly vidět nějaký raily, ale to je prostě atrakce, to je jedna velká atrakce, takže my to vezmeme potom tudy. Proto tady bude dobrý mít dodělenou tu cestu, to co jsem vlastně dneska začal, super a projedeme takhle tady na poušť. Dáme nějaký kaktusoidní, kaktusoidní, kaktuso, kaktusoidní, co jsem to chtěl říct, nějaký atrakce z kaktusu bychom mohli udělat, protože, jo, ale ona mezi tím může vést, no to je pozor, to mění situaci, ukáž, minecart, akorát mě to teďko nepojede, jo, Jo, to bude dobrý. To bude dobrý, pozor, to bude dobrý. Uděláme takový asi kaktusoidní bludiště. Co pak, co pak, co pak? Uděláme kaktusoidní bludiště. No počkej, ale to už zase zajíždím úplně kam do zádu. To nevadí. <laughs> bože, bože ne. Kolik tady toho zase vymýšlím. Rozhodně ale tady. Tady bude skokanec, to je úplně jasný. Tady to je úplně jasný. Tady uděláme skokanec. Protože ty skokance jsou fakt dobrý. To mě, to mě na tom hrozně baví. Já to tady zatím jenom takhle naznačím těma obyčejnýma marilama. A takže tady uděláme skokanec, šup. A pojedeme po poušti někam dál. Tak, tady uděláme teda, dejme tomu nějaký kaktusy. Co by bylo perfektní, co by bylo úplně nejvíc mega hustý ibr tak udělat tady prostě ty udělat pyramidu a třeba průjezd pyramidou. Pecka. To jsou plány zase, to jsou, pane bože, to jsou plány tohleto, to, to, ty vado, no ale to by bylo dobrý, to by bylo fakt dobrý. Takže máme, jas, jas, máme cíl, cíl zněl, úkol zněl jasně, úkol zněl jasně a já myslím, že ty práce tady budu mít teďkon hodně, oh, hodně, počkej, ale jestli, jestli to dostavíme, jakože snad jo, jakože snad už jo, tak to bude epický. Ona už samo, samo o sobě, že jo, jak jsme jeli minule, jak jsme v minulém díle, jsme si projížděli vlastně tu oroskou drávu. tak podle mě to trvalo, to bylo docela dlouhý, jako. To nemůžete říct zase, že ne, a jenom teď, když takhle ještě tady dneska zatím jenom upravujeme to okolí, tak uh, my si myslím, že tady chybí nějaký strom. Tady by klidně mohl vyrůst strom. Zasadíme. Hop, hotovo. Jo, to tady klidně může být. Tahle ta hora je tady, proč? Uh, já ji tady nechám a dám k ní strom. <laughs> já vlastně v dnešním díle nedělám nic jiného, než jenom, že sá sázím stromy. A to z toho jako vůbec nevadí, protože to je všechno součást plán. Hej, součást velkého systému. Jo, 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 jo. Koně tady máme, že jo, že jsem říkal, že tady jsou koně. Jo, jo, ne, jo, jsou tady koně, i oslíci jsou tady. Tyva, to je pecka, to je prostě pecka. Potom, to už je jenom napojení. No nic, ale my to dneska asi ukončíme, přátelé. Protože, protože, protože. Práce, jak vidíte, je tady fakt jako mega. Práce je tady spousta. Nápadů je taky spousta, co tady dělat. A takže se nemusíte bát, že by tahle ta série dodělávání horské dráhy z ničeho nic utichla. To asi ne. Takže já si myslím, že se můžete těšit na příští díl, který bude zase někdy během příštího týdne. A doufám, že do té doby trošku rozvinu tu svoji myšlenku Uh, s tím pouštním chrámem, nebo s tou pouští prostě. A rozhodně, co mi můžete psát, tak můžete psát do komentářů vaše typy na nějaký další jakoby atrakce, který by třeba možná na horský dráze neměli chybět. Co si myslíte, že by tady klidně ještě mohlo být postaveno? Tak fajn, uh, já se s vámi pro dnešek rozloučím. Já vám moc poděkuju za sledování tohoto dílu, mm, že jste si na to vyžetřili svůj čas a doufám, že se vám to líbilo. Doufám, já fakt doufám, že se vám ty díly líbí musíte mi dát chvilku ještě čas, já se do toho potřebuji zase dostat, abych do toho fakt dokázal dát tu svoji energii a abych to tady v sobě nedusil. A, a, jo, tak jo, tak zatím takhle všechno. Je, ty, ale to město je jako kruto přísní, to, to, město je fakt dobrý. Možná postavíme ještě nějaký takovýhle baráček tady. Postavíme spousty baráků. Postavíme město. <laughs> Ale mějte se krásně. Ahoj, čau, čau. Ahoj, ahoj, ahoj. Zase příště. Čau.